Vážení návštěvníci, jménem organizátorů festivalu Týden mozku vás zde vítám. Zároveň bych tady chtěla také přivítat paní profesorku Soňu Nevšímalovou, která vlastně zde vystoupí nyní s přednáškou Poruchy spánku a naše biologické hodiny. Já bych vás ráda poprosila, abyste své dotazy nechali nejlépe na konec přednášky. A prosím, je důležité, aby každý váš dotaz byl vznesen na mikrofon. Takže se prosím o něj v tom případě přihlaste. Také bych vás chtěla poprosit, abyste nyní stišili své mobilní telefony nebo je alespoň zcela vypnuli. A já už nyní předávám slovo paní profesorce. Takže dobré odpoledne. Já jsem nesmírně ráda, že jste přišli. Doufám, že vás úplně nesklamu. Já jsem původně myslela, že by bylo docela vhodné i v mezidobí nějaké dotazy vznášet, ale bylo mně řečeno, že kvůli záznamu je tedy lepší, když si je necháme až nakonec, takže jsem se podřídila. Vítám paní profesorku Ilnerovou, která určitě je tedy povolanější než já na toto téma, ale pokusím se teda trochu vám to přiblížit. Já jsem strašně ráda, že ta přednáška vlastně vyšla na dnešek, a to proto, protože světová společnost spánková i WHO vyhlásili právě na dnešek, to znamená na 16. března Světový den spánku. A vzhledem k tomu, že v podstatě ta akce se koná každým rokem, vždycky to bývává tak v okolí tady vlastně prvních jarních dnů a vždycky je tam vzneseno nějaké jedno téma a to letošní téma je tedy věnováno cirkadiální rytmicitě, biologickým hodinám a proto jsem tedy i tu svou přednášku právě jaksi usměrnila na toto téma. Myslím si, že ta volba na toto téma je určitě vynikající a byla dána tím, že jistě asi všichni víte, že v průběhu podzimu byla Nobelova cena udělena právě za výzkum cirkadiální rytmicity biologických hodin a za výzkum tedy genetiky, která přinesla ohromné pokroky, čili byly vyznamenáni tři američtí vědci, Jeffrey Hall, Michel Rodbach a Michel Young, právě za výzkum genových hodin. Co to jsou ty biologické rytmy? Ty biologické rytmy se můžeme dělit na několik různých tedy skupin. Jsou to jednak cirkadiální rytmy, to znamená ty, o kterých dnes budeme převážně mluvit. To jsou rytmy, které jsou přibližně, tedy jejich ta rytmicita je 24 hodin a je dána teda jednak astronomickým časem a jednak tedy vlastně adaptací našich biologických hodin na tento astronomický čas. Pak jsou to rytmy ultradiální, to jsou kratší než 24 hodin, to jsou některé třeba reakce, které jsou řízeny autonomně pomocí genomových, molekulárních, orgánových, systémových vnitřních hodin. No a pak jsou to rytmy infradiální, které jsou delší než 24 hodin a ty jsou také z přírody známy. Jistě každý ví, že jsou určité cykly, třeba i zimní spánek medvědů, že nebo různé další tedy cykly buněk, sezónní vlivy a tak dále. Čili toto jsou takzvané infradiální rytmy. Ráda bych připomněla, sice Nobelovu cenu letos nedostala, ale jistě by si ji zasloužila mezi náma paní profesorka Ilnerová, která vlastně celý svůj život zasvětila biologickým hodinám a to převážně experimentálně, ale nejen experimentálně, i klinickému výzkumu. Čili co ta cirkadiální rytmicita všecko řídí, tak je to jistě střídání spánku a bdění. Jsou to změny biologických funkcí, jako je tělesná teplota, krevní tlak, srdeční frekvence, anebo i kolísání psychické výkonnosti, naší pozornosti, bdělosti, optimální duševní výkon, který je částečně dán i naším tedy vlastně takovým typem, k tomu se trošičku blíže zase dostaneme dále. Jak vlastně vznikl ten výzkum těch cirkadiálních hodin?
Je to v podstatě, nebo cirkadiálních rytmů, je to v podstatě asi kolem 50 let, kdy byly první takové pokusy v jeskyních. Bohužel ty pokusy byly přeci jen trošičku zkresleny, aspoň částečným vniknutím světla do těch jeskyní. A ty původní tedy předpoklady byly, že ten náš vlastně biologický rytmus, který je takzvaně volně běžící, který není ovlivněný světlem, je kolem 25 hodin. Dnes se tedy ví, že to tak úplně není, že ta délka té cirkadiální periody je daná hlavně geneticky a asi tak u čtvrtiny populace je ta perioda naše o něco kratší než 24 hodin, asi u 3/4 populace je o něco delší a tím jsou dané i ty určité naše takové preference, buď ve smyslu toho raního ptáčete, anebo té večerní sovy. Jak tedy ta regulace toho cirkadiálního rytmu probíhá? Je nesmírně důležitý světlocit. To znamená, že v sítnici jsou speciální gangliové buňky s obsahem pigmentu melanopsínu, které vlastně přenášejí ten světelný signál potom zrakovým nervem, to máme tady například nakresleno, do takzvaných suprachiasmatických jader, a to je vlastně ten náš biologický pacemaker. Z toho suprachiasmatického jádra to tedy řídí cirkadiální rytmus, hlavně prostřednictvím vylučování cirkadiálního hormonu, a to zejména spánkového hormonu melatoninu. Ten melatonin je vylučován v šišince, v glandula pinealis, a druhým takovým hlavním cirkadiálním hormonem je kortizol. Za chviličku si ukážeme, jak vlastně to jeho vylučování vypadá. Toto je ukázka takového volně běžícího rytmu. Je to převzato z jedné anglické učebnice, kde je vidět, že ta perioda toho dotyčného byla ale daleko delší, byla delší než 25 hodin. Tady ten jedinec byl normálně tedy za normálních podmínek, to znamená se střídáním světla, tmy, se střídáním teda pravidelné nebo prostě stravy a podobně, kdežto tady to je takzvaný ten volně běžící rytmus, to je ten náš vlastně biologický rytmus, který je nám vlastní, který je de facto který je jakoby produkován těmi suprachiasmatickými jádry. Vidíme, že tedy vlastně každým dnem se to trošičku posouvá, a proto tito jedinci, za chviličku se, když budeme mluvit o poruchách, k tomu dostaneme, jsou desynchronizováni s tím naším astronomickým časem, a proto se u nich střídá jak denní spavost, tak i noční nespavost a podobně. Čili to je takzvaný volně běžící neboli free running rytmus. Situace ale není zdaleka tak jednoduchá. Kromě toho hlavního pacemakeru, který je tady umístěn v našem mozku, vlastně každý orgán, ať jsou to svaly, srdce, játra nebo cokoliv, co si vymyslíme, střeva a podobně, mají vlastně své biologické hodiny a mají svůj rytmus. A je hrozně důležité, aby ten náš pacemaker, to znamená ten pacemaker, který je uložen v tom centrálním nervovém systému, i vylučování melatoninu bylo relativně značně intenzivní, aby vlastně tyto periferní hodiny byly tomu centrálnímu pacemakeru podřízeny. Toto je převzato z internetu jenom tak asi na ukázku, kdy a co vlastně nastává, kdy se například začíná zvyšovat teplota, kdy se zvyšuje krevní tlak a tak dále, kdy přestává tedy vlastně melatonin se vylučovat a tak dále podél toho celého kruhu těch 24 hodin, až se zase dostaneme ke vzestupu teplotu, ke vzestupu krevního tlaku a tak dále, k potlačení třeba jaksi střevní peristaltiky a k vylučování melatoninu. Říkala jsem na začátku, že vlastně ty cirkadiální rytmy jsou dány našimi geny nebo biologickými geny, hodinovými geny, jak se jim říká. Je to
uspůsobeno tak, že existují určitě translačné, transkripční zpětné vazby, které ukazují, jak tedy, ať jsou to ty geny, které jsou označovány jako peer, nebo geny další kraj, jak tedy vlastně je ten cyklus vytvářen. To, co je pro nás takovou, by mělo být normou, je asi tento prostřední graf. Za chvíli si ukážeme, jak se cirkadiální rytmicita vyšetřuje. A toto jsou tedy vlastně ukázky takzvaných aktigrafických záznamů. Tady vidíme sluníčko, tady vidíme měsíček, to znamená noc. Ty aktigrafické záznamy jsou uspořádány tak, že jsou citlivé pouze na pohyb, nebo ten aktigraf, ten počítač. To znamená, že ve dne je zaznamenán pohyb a v noci je relativní klid. Čili tady vidíme, že toto by měla být taková norma. U části tedy naší populace jsou určité preference. Já, když se ptám studentů, tak většinou všichni, nebo naprostá většina jich zvedne ruce, že mají večerní preferenci. Nedávno jsme měli kurz pro lékaře, což už byl takový vlastně věkově jaksi střední generace, a tam už to bylo tak jakoby napůl. To znamená, že čím jsme starší, tak tím spíše máme tendenci například i chodit relativně dříve spát a dříve se probouzet, kdežto u těch mladých jedinců je to pravý opak. A toto jsou tedy ty rozdíly, které, pardon. Které už jsou vysloveně patologické a o těch si povíme. To znamená buď syndrom předčasného usínání, anebo syndrom zpožděného usínání. Jak tedy můžeme klasifikovat ty poruchy cirkadiálního rytmu? Buď jsou převážně tedy endogenně navozené, to znamená z vnitřních příčin, anebo exogenně. Nejprve si probereme tu skupinu těch vnitřních příčin, které jsou i po stránce medicínské o něco závažnější. Sem patří právě ten syndrom zpožděné fáze, předčasné fáze nebo předčasného usínání, nepravidelný rytmus, anebo stabilní, ale nikoli 24-hodinový rytmus. A tady potom v těch, které jsou zevními vlivy navozeny, je to takzvaný ten jet lag, to znamená ten syndrom změny časových pásem a směny provoz, čili ke každému z těchto poruch si trošičku povíme více. Nejprve k tomu, jakým způsobem tedy cirkadiální rytmus vyšetřujeme. To, co je nejjednodušší a to, co, čím bychom vždycky měli začít, jsou buď jednak takové dotazníky, anebo deníčky, které dáme těm pacientům, pokud jsou to děti, tak jejich rodičům vyplňovat, kdy například to dítě nebo ten dospělý chodí spát, kdy se probouzí a podobně. Jsou také speciální dotazníkové škály, třeba na preferenci večerního typu, ranního typu a podobně. To, co je pro nás potom nejdůležitější, to je především to aktigrafické monitorování. To jsou takové jakoby hodinky, které jsou trošičku větší než normální naše náramkové hodinky. Jak jsem říkala, je to počítač, který je založen na snímání pohybu. Ano, čili pokud tam se potom vyhodnotí počítačově, zase jsou tam pohyby, tak je to den. Pokud nejsou, tak je to noc. Je to opravdu jenom screeningové vyšetření, ale velice užitečné. Další možností je vyšetřování hormonů cirkadiální rytmicitou, to znamená jednak melatoninu a jednak kortizolu. To jsme právě měli možnost díky paní profesorce Ilnerové některé naše pacienty tímto způsobem vyšetřovat. Tady jen co je norma, tak vidíme melatonin, jeho vrchol je tak asi kolem takové té plus minus druhé hodiny noční, a toto je norma kortizol, ten zase je jeho norma nejvyšší, nebo jeho pík, jeho vrchol nejvyšší kolem ranních hodin 6., 7., podle toho, jaký jsme typ, maximálně 8. No a kromě to vyšetření tedy těch cirkadiálních hormonů jsou různé způsoby. My jsme to vyšetřovávali nebo pomocí tedy vlastně laskavosti fyziologického ústavu Akademie věd ze slin. Je možné to dělat z plazmy, je možné to dělat i z moči, prostě různými způsoby.
A co k tomu také patří, protože jsme si řekli, že i ta teplota má určitý cirkadiální rytmus, tak i měření teploty, ty nové aktigrafy mají i teploměr, se zasouvá, čili do konečníku, čili tam je možnost monitorovat i tu teplotu. Tady jen ten přehled toho, o čem si tedy budeme podvídat. Nejdříve si probereme ty čtyři poruchy, které jsou navozeny endogeně. Takže první, o které bych ráda povídala, je zpožděná fáze spánku. Ta zpožděná fáze spánku, co to znamená? Podle nové tedy mezinárodní klasifikace poruch spánku, podle které jsou ty diapozitivy upraveny, tak za samozřejmě, že ta norma se liší podle například geografického uložení každé země. Jistě je jiná norma pro severské státy, Švédsko, Norsko, a jiná norma například pro jižní státy evropské, jako je třeba Itálie, Portugalsko a podobně. Čili pokud ti pacienti pravidelně chodí spát nebo nemohou usnout dříve než 2 a více hodin, než je taková ta norma pro tu kterou populaci, tak se to bere za patologii. Je to většinou tak, že tady máme ukázku takového aktigrafického záznamu, čili toto je ten aktigraf vždycky toto a toto je identické, ano, toto a toto je identické, toto a toto taky. Takže vlastně nevím, proč je to takhle, každý aktigraf je takto uspořádán. Tito pacienti tedy, nebo jedinci, kteří mají tu zpožděnou fázi spánku, tak mají velké problémy, protože nemohou usnout třeba nejdříve usínají kolem 2., 3., 4. hodiny. Ukážu vám jeden záznam jednoho hocha, který usínal pravidelně až kolem 6. hodiny ráno. A pokud by měli chodit do školy nebo do zaměstnání, tak potom dochází k výraznému zkrácení spánku a to se odráží tedy negativně na jejich zdraví. Ta zpožděná fáze v spánku je typická hlavně pro adolescenty, to znamená pro dospívající a pro mladší, jaksi dospělé. Co k tomu disponuje? Je to celá řada jednak vnitřních faktorů, i hlavně do určité míry genetické faktory, genetické vlivy. Jsou tady určité rozdíly v pohlaví, ale co v současné době tedy velice, o čem se hovoří a v literatuře se píše, jsou ty zevní faktory. A to hlavně každý asi z vás je ovlivněn buď nějakou aktivitou počítačovou, mobily, tablety a tak dále, které sledujete do večerních hodin. A protože z toho spektra světelného je nejhorší vlastně modré světlo, které nejvíce blokuje tvorbu melatoninu, tak byly vyvinuty i určité ochranné jakoby filtry na obrazovky, které do určité míry tedy blokují to modré světlo, a čili je to méně škodlivé, ale nejen tedy to světlo, je ta i ta aktivita dlouho do noci. Je celá řada dětí, které prostě rodiče pošlou spát a oni si jdou do svého pokojíku, tam se jak si přikryjí peřinou, spustí svůj mobil nebo prostě různé hry a začnou na to pracovat, že? Čili ty rodiče neví, jak dlouho tak toto dělají, jestli 2 hodiny, 3 hodiny, čili to je v současné době, jak si o tom velice, velice se píše. A je to tedy, tak bych řekla, jsem na to velice negativně poukazuje. Bohužel, ne všichni tito pacienti jsou ochotní se nějakým způsobem léčit, nebo přiznat vlastně ten svůj jaksi stereotyp vadný. A právě i v té nové nomenklatuře je taková vlastně podskupina, která se označuje jako pacienti, kteří mají nedostatečnou motivaci k tomu, aby tento svůj stereotyp změnili. Čili tam je opravdu ta terapie velice, velice svízelná. My jsme kdysi měli možnost vyšetřit asi 20 pacientů, tady jen ukázka jejich nějakých aktigrafických záznamů. Je vidět, že ten pacient chodil spát hodně, když to bylo dítě, hodně hluboko po půlnoci a spal dlouho do dopoledne.
toto je pík jeho, nebo vrchol jeho melatoninu, který místo toho, aby byl někde kolem 2 hodiny, tak je posunutý o ty 3-4 hodiny dále a stejně tak i ten kortizol je posunutý až vlastně na polední hodiny. Toto je ukázka takového polysomnografického vyšetření, to znamená vyšetření ve spánkové laboratoři, kdy ten záznam hodnotíme. Vidíme, že ten pacient, ten hoch usnul až, i když to bylo relativně malé dítě, tak usnul velice pozdě a ten jeho spánek určitě nebyl tak kvalitní jako normálně, když se říká, že největší problém je tam to, ten časový posun, jinak ta kvalita toho spánku, že už pokud ti pacienti mohou třeba dospat těch svých 6, 7, 8 hodin u dětí, samozřejmě by to mělo být více, takže už se příliš neliší. Toto je ukázka toho jednoho mého, teď už téměř dospělého pacienta, který od svých 16 let měl tedy vážné problémy, jak tedy psychiatrické, tak právě i s tímto spožděným usínáním. A je vidět, že i ten jeho aktigraf je takový nepravidelný, že i v noci jsou tam trošku takové pohyby spojené s buzením. Ona to není noc vlastně, protože on pravidelně chodil spát až kolem té 6. hodiny ráno a vlastně probouzal se až kolem 5. hodiny odpoledne. Tím pádem, i když byli velice dobře situovaní rodiče, tak se snažili přes soukromá gymnázia a přes různé individuální výukové plány, ale ten hoch prakticky se mu nepodařilo nějakým způsobem to vzdělání, tedy gymnázia, dokončit. Když jsem ho měla v péči, tak ze začátku se zdálo, že bude spolupracovat, ale pak tedy přestal chodit na kontroly, takže si myslím, že to byl právě jeden z těch typů, kde ta motivace asi nebyla dostatečná, aby se tady toho problému zbavil. A ta spožděná fáze spánku se má jednak medicínské jakosi důsledky, to znamená, že tam s tou deprivací jsou spojené poruchy spánku jako takové, které jsou, to znamená, že tam přes den ty pacienti jsou jednak spaví, jsou tam poruchy nálad, chování, jsou tam daleko větší, je tam sklon k depresím, jsou určité publikace, které ukazují i na výrazně zvýšený počet sebevražd, je tam sklon i k dalším, tedy nějakým psychiatrickým poruchám, ke vzniku závislosti, ať už jsou to hypnotika, alkohol nebo drogy. Toto je taková ukázka jednoho aktigrafického záznamu, kdy k nám přivedla maminku dívenku a když jsme potom dělali podrobnější anamnézu, tak se ukázalo, že v době, kdy tedy vlastně ten aktigraf byl pořízen, tak byla s určitou skupinou svých přátel na nějakém heroinovém dýchánku. Takže zatímco tady vlastně je první, je vidět jakoby normální ta vlastně bdělost, tak tady vidíme, že potom se to úplně rozplývá, vlastně nemůžeme ani poznat podle toho aktigrafu, co je den a co je noc. A další takovou skupinou poruch, která je naopak zase typická pro starší jedince, je předsunutá fáze spánku. Ta předsunutá fáze spánku je typická tím, že ti jedinci chodí spát třeba už kolem 7. hodiny, 8. hodiny, a pochopitelně kolem 3., 4. hodiny jsou vyspaní a pak někdy přicházejí do našich laboratoří s tím, že mají těžkou insomnii, že nemohou spát, čili je to dáno jenom právě tím posunem toho spánku. Já mám jeden diapozitiv, který se bude týkat hlavně toho spožděného usínání. Tady k léčbu k tomuto nemám, ale co je optimální, tak je co nejvíce zdůraznit těm jedincům jednak pohyb na čerstvém vzduchu, slunce anebo eventuálně nějaké ozáření, aby se tedy intenzivním osvitem, aby se trošku ten melatonin potlačil a posunul se do těch normálních hodin. Někdy se doporučuje i melatonin ráno, který údajně také pomáhá. Toto je ukázka, vidíme, jestli si pamatujete, jak vypadal takzvaný ten free running rytmus, tak toto je úplně identické, ano. To je typické pro sice stabilní rytmus, ale nikoli v 24-hodinový, to znamená,
to je typické pro pacienty nebo pro jedince, kteří jsou kompletně slepí. To znamená, že tam není zachován světlocit. Ano. Když je zachován světlocit, tak se tam tak ta porucha nevznikne, ale pokud tam není tedy světlocit, tak může nebo k této situaci dochází. Pak ti jedinci, jak vidíte, tak se ta jejich den a noc různě promítá, desynchronizuje se s tím astronomickým časem, takže mají přes den jsou ospalí, v noci tedy naopak bdělí a podobně. Tady jediným a nejúčinnějším lékem je melatonin, který tady musí být podáván dlouhodobě. Co asi je vůbec nejhorší poruchou spánku, tak je nepravidelný 24-hodinový rytmus. Ten nepravidelný 24-hodinový rytmus, jak vidíte, tak je tady absolutně taková dezorganizace. Spíš to připomíná malé děti, třeba kojence, kteří mají krátké úseky spánku, krátké úseky bdělosti, ale ty úseky spánku jsou kdykoliv, ať už v průběhu noci nebo v průběhu dne. Může to být situace, která nastane tím, jestli nějakou afekcí, nějakým buď už nádorem, nebo cévní mozkovou příhodu, nebo čímkoliv, jsou porušena ta suprachiasmatická jádra. A nebo je to dáno také tím, že tam dochází k neurodegenerativním změnám v tom mozku a těmi neurodegenerativními změnami právě trpí i ta suprachiasmatická jádra. Já budu mít nějaké ukázky některých tedy těch typických onemocnění za chvíli. Teď si ještě probereme ty změny nebo poruchy cirkadiálního rytmu, které jsou dány zevními faktory. Tak každý z vás jistě zažil, nebo jestli nezažil dosud, jste většina z vás hodně mladých, tak jistě zažije přelet přes více časových pásem, ať už třeba do Spojených států, do Japonska a podobně. To znamená, že vlastně se přesune do časového úseku, který vůbec není tedy jaksi vlastní jeho biologickým hodinám. A tomu se říká jet lag syndrom. Ten syndrom přeletu těch časových pásem se bere za, nebo ty obtíže vznikají z pravidla, jestliže je tam rozdíl dvou časových pásem a více, to znamená dvě a více hodin. Pokud je ten přelet kratší, jen to jednočasové pásmo, tak většinou to ani nepoznáme. Jinak, co tedy vzniká, to znamená, že ten náš rytmus je narušen, jsou tam poruchy soustředivosti, může tam být malátnost, únava, ospalost přes den, některé somatické obtíže, nechutenství, zažívací problémy, bolesti hlavy, u žen třeba i menstruační problémy a podobně. Ta intenzita obtíží je velice individuální, je dána jednak věkem. Jedinci mladší rozhodně snáší ty přelety lépe než jedinci starší. To dřív tedy v erách socialismu se vždycky jaksi pobavili jsme tím, že je také rozdíl, jestli cestujeme na západ nebo na východ. A to protože prakticky všechny cesty na západ jsou jednak organizovány cestovními kancelářemi tedy přes den, to znamená, že ten den je delší. A u většiny z nás je i vlastně ten 24-hodinový rytmus delší než těch 24 hodin, spíš se blíží těm 25 hodinám. Zatímco ty cesty na ten východ jsou přes noc, kdy ta noc je zkrácená a jaksi je to i proti tedy tomu našemu biologickému rytmu. Co pomáhá někdy, tak je melatonin, kterým si někteří ty problémy nepřetrvávají dlouho, protože ten náš organismus si za takové 2-3 dny určitě zvykne, ale někdy to pomáhá vlastně taková ta adaptabilita právě při podání cirkadinu. O směnném provozu by se dalo hovořit strašně dlouho. Je také rozdíl, co vlastně tím směnným provozem myslíme, protože všechna západní literatura je myšlena tak, že směnný provoz
My máme zasměný provoz, tedy zafixováno, když je tam většinou i noc, že když to v těch ostatních článcích nebo knihách se zasměný provoz považuje dopolední a odpolední směna, ano, čili jsou údaje, že až jistě více než 1/3 pracujících právě pracuje na směný provoz a proto je tomu věnována značná pozornost. Ten směný provoz, pokud ho bereme tak, jak my jsme zvyklí, ten třísměný provoz třeba ve zdravotnictví a podobně, tak je důležité, aby to střídání těch směn bylo po směru hodinových ručiček, to znamená dopolední, odpolední, noční. Dál, aby tedy ty směny nebyly zafixovány dlouho, to znamená, aby ten posun byl co nejrychlejší, ne třeba, aby měl někdo týden denní, týden teda dopolední, týden odpolední, týden noční. Čili to rozhodně je proti té naší přirozenosti. Čím jsou tedy vlastně ty obtíže dány? Je to jednak tedy deficit toho spánku, protože nikdy ten denní spánek po té noční směně není plnohodnotný. To znamená, že je jednak zkrácený a jednak je i rušený zevními vlivy. Tu zazvoní nějaký telefon, tu nějaké dítě něco chce, jede venku tramvaj, vlak a podobně. Takže to jsou všecko rušivé momenty. Ta tolerance na ten směný provoz záleží na to, jaký jsme vlastně biotyp. Lépe ten noční směny snáší jedinci, kteří jsou spíš večerním typem a záleží na to, každý z nás je nastavený na určitou potřebu spánku. Někomu stačí 4, 5, 6 hodin, někdo potřebuje 8 nebo i 9, i když obecně je tedy optimální 7,5 až 8 hodin pro dospělý věk. Takže lépe ty noční směny snáší jedinci, kteří potřebují relativně méně spát. Ukazuje se, nebo to už jsou dlouho známé zkušenosti, že jedinci třeba, kteří mají ať už nějaké psychiatrické onemocnění, epilepsii, vředovou nemoc a podobně, kardiovaskulární postižení, takže by neměli vlastně pracovat na ty na ten směnný provoz. Co se ukazuje také, to už není úplně nové, je to jistě několik řada let, se ukázalo, že právě ten směnný provoz, pokud je pravidelně provozován delší dobu, tak je tam je tam určité riziko nádorových onemocnění. První to bylo ukázáno teda ve zdravotnictví na směnném provozu sester, kde bylo zjištěno, že je tam zvýšené riziko karcinomu prsu. Ukázalo se, že u mužů jsou to zase rizika, ale které spíš souvisí například s prostatou, anebo i různé nádorové onemocnění krve a podobně. Takže současný názor je ten, že to není zcela tedy jaksi zdraví úplně prospěšné. Také jsem nezmínila, tak jako jsme říkali o tom jetlag syndrému, tak čím jsou ti jedinci starší, tak tím hůře vlastně ten směnný provoz snáší. Říká se nebo píše se, že taková hranice, myslím, že i z osobní zkušenosti to mohu potvrdit, kolem 50 let, jakmile ty sestry třeba nebo lékaři dosáhnou ten věk 55 let, tak už ty noční služby hůře snáší, než když je jim třeba 30 let. Takže na některých třeba klinikách, jako u nás, vlastně kdo dosáhnou určitou věkovou jaksi normu, tak už jaksi není nezbytně nutné, aby sloužil, je to potom tak nějak dáno každému na výběr, jestli chce nebo nechce. Já tady mám pár, myslím, že to asi přejedeme trošičku rychleji, protože to je možná trošku už takové specifické, pár příkladů z určité tedy patologie. Jsou určité genetické syndromy a jeden z těch syndromů je tady na tomto obrázku nebo na tomto diapozitivu.
kde to vylučování melatoninu je úplně obrácené. To znamená, že normálně ten spánkový hormon, pochopitelně, že je vylučován v noci, u těchto pacientů je vylučován ve dne. Čili tito pacienti mají velké problémy. Tam po té stránce genetické je to složitější. Tam jsou i mentální retardace, těžké povahové změny, ale ty poruchy spánku velice tedy jaksi přispívají ke klinickým projevům toho těchto dětí. Toto jsme měli možnost vyšetřit. Jednak toto je vidět například norma kontrol, jak vypadá melatonin, a toto je, jak vypadají vlastně ten melatonin těch našich pacientů, našich dětí, že vidíte, že někdy je naopak, vlastně je to úplně bedne ten vrchol toho vylučování. A tady jsme měli možnost s paní doktorkou nebo docentkou Sumovou i vyšetřit ty genové hodiny, geny tedy biogenových hodin. Toto je jiná ukázka i z některých neurovývojových onemocnění, které mají velice časté poruchy spánku. Jistě asi víte, co to je takzvaný ten ADHD syndrom, to znamená neklid, nepozornost u těch dětí, tak tam 50 až 70% těch dětí má výrazné problémy se spaním. Často je tam zpožděné usínání i některé další patologie spánkové, které tam jsou, chrápání nebo přerušované dýchání ve spánku, náměsíčnost, noční děsi nebo jiné parasomnie a tak dále. A tady v této práci se podařilo, také to byla paní docentka Sumova s profesorem Paceltem, že ukázali, že tam lehce posunutý vlastně vrchol vylučování toho melatoninu. Hodně se píše a hodně se ví o autistech. 80-90% autistů má poruchy spánku. Tady jsem tedy psala, že 50 až 80%, ale vyvíjí se to tak, že opravdu těma poruchama spánku trpí naprostá většina těch pacientů. Je to, co jsou autistické děti, asi nemusím vysvětlovat, asi každý z vás ví z mediálních zdrojů a podobně, že bylo ukázáno, že u těch autistických pacientů je právě také porucha vylučování melatoninu. Jednak je tam vylučování toho melatoninu spožděno. A dokonce některé práce ukazují, že tam je takové rozdvojení toho vylučování. To znamená, jakoby se z večera nebo v první části noci začal trochu vylučovat, pak tam to vylučování ustalo a pak pokračuje zase přes den. Takže tito pacienti mají opravdu velké problémy, hlavně tom insomnie, ale i přes den zvýšená denní spavost. Tady je takový vlastně diapozitiv, který ukazuje, jak se léčí ty dětské poruchy, to znamená hlavně ten sleep delay, to zpoždění té spánkové fáze. Tak v první řadě jsme si řekli, že je to melatonin. Kromě toho melatoninu je to ale celá řada jaksi intenzivního osvitu. Ten intenzivní osvit by měl být aspoň 7, 8 nebo 10 tisíc luxů. Nejsou to normální žárovky, jsou to, jak vidíte, speciální tedy lampy, anebo se, jak si je možno koupit, i takové speciální jakoby brýle, které si ti pacienti ráno dávají, nebo který asi aplikují ten osvit. Ten osvit by měl být, dřív se říkalo, že kratší dobu, teď se říká, že by to mělo být aspoň 3/4 hodiny, aby vlastně se upravilo to vylučování toho melatoninu k normě. Ještě jenom pár slov, už budu brzy končit, jestli se už nějak mluvím trošku déle, ale snad ještě mě vydrží té chvíli. Tak jsou některé neurodegenerativní onemocnění, které mají právě velikou jaksi rozpad té cirkadiální rytmicity, který se velmi uplatňuje v klinických projevech těch pacientů. Je to jednak Alzheimerova choroba, ale je to i Parkinsonova nemoc, anebo je to například Huntingtonova chora. U té Alzheimerovy nemoci se ukázalo, je to také několik let tedy zpátky, ty první výzkumy byly vysloveně animální, to znamená experimentální, kde se ukázalo, že spánek je pro vlastně Alzheimerovu chorobu nesmírně důležitý, teda zdravý spánek. Proč?
protože podkladem vlastně ukládání těch amyloidových plak je právě to, když nejsou ty beta-amyloidy správně vylučovány. Ty jsou vylučovány lymfatickými cestami hlavně ve spánku a hlavně v tom nejhlubším delta spánku. Jestli ti jsou jedinci, kteří mají špatný spánek, anebo teď je dost prací, které ukazuje, že kdo inklinuje k vzniku Alzheimerovy nemoci, jsou pacienti s poruchami dýchání ve spánku, to znamená pacienti s takzvanou spánkovou apnoí. Proč? Protože tam ten spánek je velice devastován tím, že tam prakticky vůbec nenacházíme ten hluboký spánek. Je tam spoustu probouzecích reakcí a tím pádem ten beta-amyloid není normálně vylučován a ukládá se v mozku a tím vznikají vlastně ty amyloidové plaky. Je také známo, že vlastně první ty amyloidové plaky vznikají snad 20 let, možná i déle předtím, než jsou první příznaky Alzheimerovy choroby klinické, než dochází teda k příznakům té demence. Takže to ukazuje, že právě ten dobrý spánek je hrozně důležitý vlastně po celý život, jak už v tom středním věku, tak i v tom starším věku. Toto je trošičku složitější, to asi u toho nebudu zacházet, jen tady jen na vysvětlenou, co ty zkratky znamenají, protože je to zase z anglického časopisu převzato, že u těch starších jedinců je větší procento bdělosti. Je tam teda méně toho pomalovlného spánku, je tam menší spánková efektivita, to znamená, že ten spánek je tam rozkouskován a už tady je právě vidět, že je tam zvýšeno riziko právě těm nepravidelným dýcháním, těmi pauzami a tak dále. A ty lymfatické cesty, to jen takto znázorněno, prostě jak nevyplavují a jak se tedy ten amyloid tam ukládá. Pár slov k Parkinsonově nemoci. Ukázalo se, že ty poruchy spánku, ta Parkinsonova nemoc je také poměrně častá, něco méně než Alzheimerova choroba, protože ta Alzheimerova choroba stoupá v současné době s tím, jak se dožíváme delšího a delšího věku, kdežto ta Parkinsonova nemoc přibližně to procento je asi postižení 1% populace. Jsou tam těžké poruchy spánku, noční nespavost, nadměrná denní spavost. Vlastně ty poruchy spánku patří k takovým klasickým projevům, jak se říká, non-motorickým, to znamená nemotorickým. O čem se teď strašně moc hovoří a jsou na to celosvětová sympózia? Je taková porucha chování vázaná na REM spánek. Já budu mít jedno video, takže takového pacienta za chviličku uvidíte. Ta porucha chování v REM spánku předchází právě vzniku Parkinsonovy nemoci a to různě u někoho třeba za 2, za 3 roky, u někoho za 20 let byl vypočítán průměr asi kolem 13 let. Co to vlastně ta porucha chování v REM spánku je? Já doufám, že znáte rozdělení na REM spánek a non-REM spánek, že REM spánek je spánek se sny. Když se vám něco zdá, tak většinou vy, nebo ne většinou, ale zpravidla, vy nejste schopni žádným způsobem reagovat nebo prostě podle toho snu jednat. A to proto, protože v tom REM spánku vy máte takzvanou atonii, to znamená, že tam nemáte žádný svalový tonus v kosterních svalech a proto se nemůžete jakoby pohnout. Tito jedinci mají takovou zvláštní poruchu, že v tom REM spánku mají svalový tonus zachován a právě proto oni pod vlivem těch snů můžou různě jednat. Jsou tam většinou i ty sny takové jakoby agresivní nebo takové velice živé a často právě s nějakou takovou agresivní složkou náboje, takže ti pacienti třeba buď sami sobě ublíží, to znamená, že i pádem z postele nebo třeba škrtí svou partnerku nebo prostě cokoliv, ano. Takže je to takové velice, velice dramatické a ukázalo se tady jen taková ukázka vlastně REM spánku, kde zachovalý ten tonus. No a já chvíli, si poslechnete. Na to, léta páně 2000. Toto je pacient, který je v REM spánku. U někoho se vlastně ta aktivita projevuje motoricky,
u něho toto byl pacient, který byl nějakým novinářem nebo redaktorem, tak vlastně to jaksi modifikoval do toho svého. To vidíte, že si nastavoval určitý mikrofon, ano, aby mohl lépe hovořit, čili je tam i motorická aktivita těch rukou. Nevím, jak je to video dlouhé, protože to byl monolog řadu minut trvající a je to taková ukázka vlastně právě té poruchy chování v REM spánku. Bohužel ten pacient pak tedy dostal takovou poměrně progresivní formu, ne Parkinsonovy nemoci přímo, ale říká se té atypii takový Parkinson plus a po několika letech zemřel, takže už nežije. Takže to jsme si trošičku vysvětlili. A v podstatě poslední takovou tu patologii vám asi nic neříká, co je to Huntingtonova nemoc. Ta Huntingtonova nemoc je jedna vůbec z nejhorších neurologických onemocnění, protože postihuje jak intelekt, to znamená, že tam dochází k těžkému intelektovému úbytku, tak i motoricky, takže asi víte, co je to obraz takového tance svatého Víta, jak se říká, no, čili je tam spoustu takových hyperkinéz, dyskinéz, motorických pohybů a tak dále. A právě jednou z takovou hlavních poruchou je tam i porucha cirkadiální rytmicity. Já bych se tedy dostala asi k tomu mému závěrečnému diapozitivu, aby jsme měli ještě čas na ty dotazy. Toto je také obrázek, který je vzatý z internetu a vidíte, jak vlastně náš svět je znečištěn tím světelným smogem, nebo jak se tomu dá říci. Je to jedna, který je Evropa, Japonsko, Severní Amerika, Spojené státy americké a tak dále. Čili to všechno se v současné době negativně odráží na kvalitě našeho spánku. A to hlavně i to, že mnozí z nás se snaží co nejvíce pracovat, co nejvíce si ten spánek zkracovat a to rozhodně tedy není správné. Ví se, že u dospělých by měla být ta normální délka spánku aspoň 7 a 8 hodin a u dospívajících by to mělo být 8 až 10 hodin. S tím, pokud řadu let například se si uměle zkracujeme ten spánek, tak je řada medicínských problémů, to znamená metabolický syndrom s výskytem obezity, o tom se teď hodně hovoří i ve Spojených státech nebo všude. Jsou studie, které ukazují například pacienti, kteří nebo jedinci, kteří spí denně kolem 4-5 hodin, že mají daleko vyšší tendenci k tomu, k nadváze, k obezitě. Jednou jsem byla přítomna takové celá zajímavé přednášce, jmenoval se profesor Tufika, byl z Brazílie a ten nám dal hádat, měl skupinu pacientů, nebo pacientů jedinců, kterým sledoval vlastně buď váhový nárůst, anebo váhový úbytek během jedné noci. To znamená, že oni tedy přišli do spánkové laboratoře od té doby, kdy byli namontováni a kdy se začali monitorovat, tak nesměli pít, nesměli jít ani na záchod a podobně. A průměrná tedy deficit nebo průměrné zubnutí za tu jednu noc bylo 40 až 70 dekagramů. Ano. Čili je vidět, že ten spánek není vůbec nějaký pasivní jev, ale je to velice aktivní jev, velice metabolicky aktivní a proto je tady jaksi i důležité dostatek spát. S tím metabolickým syndromem souvisí diabetes, hypertenze, zvýšené riziko srdečních, cévních, mozkových příhod, zvýšený výskyt poruch imunity, poruch nálady, depresivní složka a ukazuje se, že i ta nádorová situace je komplikovanější u těch pacientů. Takže to asi by bylo to, co bych vám byla ráda řekla za těch 50 minut a dcera se měla tedy vyhrazených a teď, jestli se chcete na něco zeptat, tak když budu umět odpovědět, tak ráda odpovím. Já jen prosím, pokud budete mít nějaký dotaz, přihlaste se o mikrofon. Děkuji. Já nevím, možná je to trošku směšný dotaz, ale já jsem se trošku zabývala buddhismem a panem Dalajlámou. A říká se, že on spí průměru 4 hodiny a vlastně je produktivní jak mentálně, tak fyzicky. Jestli je tohleto jako
ojedinělý a vlivem teda nějakých meditací, anebo jestli je to prostě nějak zdůvodnitelný. Děkuji. Na tohle vám asi úplně neodpovím. Já, my jsme měli na podzim takový světový kongres punkový a vím, že tam byla nějaká sympózia, která se této tematiky týkala, ale pokud se dobře pamatuju, tak nebyla přijata, protože to, vlastně to přijetí těch sympózií bylo limitováno jenom na určitý počet a já tuto literaturu jsem teda sama nestudovala, takže to vám asi úplně neřeknu. Nejenom teda Dalaj Lama, ale i kapacity Donald Trump nebo já teď si, politici taky mají málo spánku a jsou poměrně produktivní, jde o to, jestli jsou zdraví. Že? Takhle. Je se jako z minulosti známo spousta jaksi význačných osob, ať počínaje Napoleonem nebo kýmkoliv, tak bylo známo, že tedy jako spali velice málo, ale měli to většinou tak uděláno, že de facto spali třeba 2-3 hodiny v noci, ale potom si jaksi dopřáli nějaký šlofík v průběhu dne. A jsou jaksi velké studie, které ukazují, že právě ten denní spánek je relativně prospěšný. Ano. Že jsou třeba psychologické testy před jaksi odpoledním spánkem, po něm ten spánek by neměl být dlouhý, tak 20 minut, 30 minut, že? Ale určitě je známo, Edison patřil mezi ně taky, takže většinou teda to byly takzvaný short sleepers, ale nahrazovali se ten ušlý spánek aspoň částečně během dne, jak to dělá teda Donald Trump, já nevím. Tak vidím další dotaz. Děkuju. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, vy říkáte, že u dospělých má být 7 až 8 hodin spánku. Týká se to i chronicky nemocných lidí, třeba já nevím, když trpí idiopatickými onemocnění střevního traktu a podobně, jako je Crohnova nemoc, ulcerózní kolitida a podobně. Jestli tyhle ty lidi, když spí třeba 9 až 10 hodin, tak je to spíš jako na to zdraví škodlivý, anebo naopak by měli spát tolik hodin, protože mají ten chronický zánět. Ten spánek je velice úzce spojen s autoimunitními onemocněními a právě Crohnova nemoc jeden příklad toho autoimunitního onemocnění, že? Takže říká se nebo píše se, že taková optimální délka je mezi těmi 7 až těmi 9 hodinami, nebo 6 až 9 hodinami maximálně. Jsou práce, to jsem zrovna teď nedávno četla, že jak ten nadměrný spánek, to znamená, to se bere přes těch 9 hodin, tak i ten nedostatečný spánek, to se bere třeba po těch 5 hodin, tak je spojený s výraznými riziky jak morbidity, tak i mortality. Ta morbidita je teda hlavně, co se týká jako kardiovaskulárních onemocnění a částečně tedy přitom mínus i toho nádorového onemocnění, ale co, jako ten poslední článek, co byl uveřejněný teď v Sleep Medicine, tak se týkal hlavně těch kardiovaskulárních onemocnění. Proč tedy je to taková ta úkřivka, to znamená, že to i při tom nedostatku, i při tom nadbytku, to si myslím, že se neví, ale jsou epidemiologické studie na spoustě tedy tisících nebo milionech lidí, které to prokazují. Takže když má subjektivně ten pacient pocit, že toho spánku třeba potřebuje hodně, tak i přesto byste mu to nedoporučovala. Takhle mám tomu rozumět. Že jako těch 7-8 hodin je prostě ideální stav. A tím takhle záleží asi na kvalitě toho spánku, že? Protože možná u těch autoimunních onemocněních někdy ta kvalita spánku není tak jaksi optimální. Takže pak samozřejmě si to ti jedinci nahrazují zase tou délkou. Takže já si myslím, že to se asi nedá takhle jednoznačně říct. Záleží jednak na kvalitě, jednak na kvantitě toho spánku. Tak moc krát děkuji. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Dobrý den. Já jsem před nějakou dobou narazila na informaci, že ve střevěku lidé spali na 2 etapy. Že spali, pak se zbudili nějakou hodinu nebo nějakou dobu něco dělali a pak zase šli spát. Víte o tom něco a myslíte si, že je to možné? Tak určitě ano. Je spousta takových jaksi studií,
i třeba v nás současných některých kmenech, třeba v Africe nebo v Austrálii a podobně, ano. To jsem slyšela právě jednu velice zajímavou přednášku profesora Siegla ze Spojených států, který asi 3/4 roku právě pomocí těch aktigrafů zkoumal tedy tyto vlastně úplně kmeny ještě bez jakékoliv elektrifikace. Jednak tam bylo zjištěno, že ten, nebo ta délka toho dne se opravdu řídí tím slunečním zářením u těchto jedinců. Jednak ti lidé mají takovou jaksi stereotyp, že vždycky někdo vlastně tu tlupu, nebo jak to mám vyjádřit, já nevím, abych nikoho neurazila, hlídá. Takže ten spí třeba přerušovaně, za chvíli zase zbudí někoho jiného, zase hlídá někdo jiný a podobně. Takže já si myslím, že i určitě v živočišné říši se najdou nějaké takové příklady, kde ten spánek určitě je ostražitý právě kvůli tomu nebezpečí, které tam může číhat. Děkujeme, máme tu další dotaz. Dobrý den. Jak se slečna tady ptala na tu délku spánku v noci, respektive to rozdělení na dvě etapy, tak ono to zřejmě bylo v zimě, když délka noci byla dlouhá a oni sice mohli svítit nějakým zdrojem světla, ale to byl oheň a ten neobsahoval vlnovou dílku, která by mohla snížit hladinu melatoninu. Takže oni s největší pravděpodobností mohli se probudit v noci, ale ta hladina asi nebyla snížena. Ale možná, že máte pravdu, ale myslím, že i ten oheň jako negativně působí jako na ten melatonin, protože vím, když jsme měli sbírat ty vzorky, takže se to muselo dělat opravdu za infračerveného světla, že tam jako normální světlo ani lampička se nemohla jaksi rozsvítit. Ta hranice je 600 nanometrů. No. Tak možná, že to víte lépe. Další dotaz? Já jsem se chtěla zeptat, jaký máte názor na změny letního a zimního času, protože za týden nás to čeká a slyšela jsem, že má být. Tak já nevím, to je dotaz, který vlastně se neustále probírá jako podle vlastně těch mezinárodních klasifikačních kritérií by ta jedna hodina neměla mít nějaký dramatický rozdíly. Ale jistě každý z nás ví, že někdo je citlivější na to, někdo méně citlivý. Tak a podle té ekonomiky to jistě jaksi už není to, proč bychom to potřebovali měnit. Takže uvidíme, jak se Evropská unie rozhodne do těch několik let. Děkujeme za to, Tas. A máme tu další. Děkuji. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, mě možná unikla ta informace, ta aktigrafie se provádí v té laboratoři nebo za normálních okolností? Právě za normálních okolností, to je ta výhoda, to znamená, že my si toho pacienta pozveme, většinou by předtím měl mít nějaký ten spánkový deník, to znamená, aby jsme viděli, jaký je ten jeho rytmus normální, pak se mu nasadí ty aktigrafické hodinky, k tomu by měl zase přinést záznamy, jak tedy spí. Ty hodinky by měl si nesundávat jedině například při sprchování a podobně, jinak je musí nosit pořád a jako sundá to počítačově, se to vyhodnotí zase v laboratoři, jinak je v mezidobí doma. Děkuju. A ještě mám jednu otázku. Já vím, že se hodně mluví o světelném smogu, ale mě zajímá, co hlukový smog, jestli třeba existují rozdíly mezi spánkem lidí, co jsou, řekněme, neslyšící a mezi spánkem lidí, kteří tedy slyší. Tak tohle to vám přesně asi neřeknu, ale ten hluk je stejně nebezpečný. Já se pamatuju na jednu práci, byla to z okolí frankfurtského letiště, které je tedy strašně, tedy jaksi kdo bydlí v nejbližším okolí, tak jsou tomu velice vystaveni. Byla to studie na dětech, nevím přesně už počet, ale dost velký počet. A zjistili, že ty děti, které prostě byly v bezprostřední blízkosti, teda co jsou takhle ohlušováni těmi letadly, tak mají řadu problémů i ve smyslu třeba vzrůstu, protože ten vlastně růstový hormon se vylučuje hlavně ve spánku, hlavně v delta spánku, v tom nejhlubším spánku, non-REM,
A tím pádem, pokud byli jaksi vystaveni tomu hluku, tak tam byly problémy nejen s tím vzrůstem, ale byla tam srovnávána i jejich aktivita, například výsledky ve škole, a i ty byly horší. Ano. Takže určitě ten hluk má velký význam. Já kdysi dávno jsem se zúčastnila nějakého grantu WHO, a kde právě jsme měli, byli pozváni jako experti na spánek s tím, tvořili se tam guidelines, kolik je možno, kolik je povoleno a podobně. Takže určitě máte pravdu, určitě ano. Děkuji moc za odpověď. Máte někdo další dotaz? Opravdu už žádný? Tady ještě. Já, z vaší přehledné přednášky jsem si vzal poučení pro sebe, že podle těch různých skupin spánkového deficitu a tak dále, že jsem už mezi tou starší generací, že se brzo probouzím a tak dále. To je moje zkušenost teda z dnešní přednášky, ale chci se zeptat, jestli někdo už udělal průzkum toho, že když obrazně řečeno ráno, v poledne, večer, když si sednu před obrazovku, tak během 20 minut usnu. Tak jestli to je nějaká závislost na tom kmitání té obrazovky, nebo jestli to daný jenom programem. Děkuju. Tak já myslím, že to určitě kombinace více věcí. Jednak ten spánkový hormon melatonin, čím jsme starší, tak tím vlastně jeho křivka je plošší. Ano? To znamená, že i já jsem neměla možnost víc se zabývat tím spánkem, kvalitou spánku, ale u každého staršího člověka je ten spánek určitě kvalitativně jiný než u mladších jedinců. To znamená, že je tam méně delta spánku, je ten spánek frakcionovaný, je tam více probuzení. No a právě s tím nekvalitním nebo relativně nekvalitním nočním spánkem souvisí i to, že přes den tam bývává určitý stupeň ospalosti. Máte někdo ještě dotaz na paní profesorku? Paní profesorko, k tomu obrázku a závěru. Polymorbidita u zmíněného metabolického syndromu, poruchy spánku a deprese, třeba bipolární deprese, kterých prudce přibývá, i pro statistiky léčiv milionů za 10 let, 10 milionů, kteří stoupají, je víc než aktuální problém, který vy samozřejmě víte. Proč já se chci zeptat, tam je vztah k tý nočnímu osvitu, čili světlo jako stresující faktor, to znamená, celý metabolismus kolem šišinky a cirkadiálních rytmů může nám vysvětlit vyšší úroveň stresovanosti, zejména naší mládeže, a tuto studii v endokrinologickém ústavu, odkud jsem přiběhl na vaši přednášku, stoupá. A jsou to neurovývojové rané změny, který opět statistiky bohužel u nás nepříznivý, což samozřejmě taky víte jako dětský neurolog. Moje otázka je, artificiální noční osvícení, buzení, insomnie souvisí? Ze závěru ano. Já nevím, jestli dobře rozumím. Jestli je víc insomnie při osvitu, Já jsem neslyšel. Že nevím, jestli jsem dobře rozuměla. Jestli jaksi více je insomnie při artificiálním světle? Ještě jednou. Metabolický syndrom, výzkum obezity, diabetu druhého typu, vysokého krevního tlaku, který máte v závěru, a zvýšeného rizika cévních syndromů, je metabolický syndrom nepoznaný. Je to polyglandulární autoimunní syndrom, který samozřejmě má vždycky pro vás, a to taky vy znáte dobře, spánkaři, je porucha imunity, která vychází z neurovývojových změn. Do detailu nepůjdu. Čili já jsem se chtěl zeptat, to, co tam máte v závěru, jestli ten artificiální noční osvit, to jsou velké klimatické oscilace,
To jsou práce paní profesorky Ilnerové, která byla včera monzeská, tak samozřejmě toto dokazují a česká chronobiologie je víc známá v zahraničním západním než u nás. Takže když tam máte ten obrázek Cinzano 2001, tak jsem si dovolil zeptat, jestli to souvisí. Nelehká otázka. No, určitě do určité míry ano, ale pokud jste hovořil předtím o té insomnii, tak si myslím, že tam jsou spíš jako vyvolávající faktory nějaké jaksi takové psychologické nebo psychosociální faktory. Jestli můžu, tady ještě jedna slečna chtěla se zeptat. Dobrý den, já jsem se chtěla jenom zeptat, moje kamarádka hlídá čínský děti a čínská maminka neustále chce, aby čínský děti spaly hodně i přes den, aby byly veliký. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli ten ve spánku se uvolňuje tedy ten růstový hormon, tak jestli i tedy přes den nebo pouze v noci. Tak já nevím, jak jsou ty čínský děti starý, ale... Jako ukazuje se, že i ten denní spánek je právě pro ty děti velice důležitý. Ano. Je důležitý, nebo vlastně se ukazuje hlavně to ten delta spánek, non-REM delta, který jaksi zlepšuje synaptické spoje a tak nějak jako je důležitý jak pro ten vývoj psychiky, tak možná i těch motorických funkcí a podobně. Takže ne každé dítě asi čínské matce vyhoví, ale pokud tedy jaksi je nárok, aby jaksi přes den spali, tak to u těch dětí škodlivé určitě není. Já děkuji za dotaz a pokud už žádný nemáte, tak bych ještě jednou ráda za nás za všechny poděkovala paní profesorce Nevšímalové, že k nám dorazila, a vám za vaši pozornost a zvídavé dotazy. A ráda bych se s vámi tímto rozloučila, takže přeji krásný víkend. Naschledanou.